All I know is that to meet up. All I know is you to meet up. All I know is we to meet up. All I know is you to meet up. Petka Vlog může začít. Running back. Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. They'll keep talking, pray that I lost it. I keep it cool, my attitudes get frosted. And I'm intending to bring a revolution. There are too many problems to fall few solutions. So let's march towards the hills. Let's march with the dreams to be fulfilled. The bed is bed and I'm making them sign a bill. Letting out a future is haunting me still. And all I know is I just need a. All I know is you just need a. All I know is we just need a. All I know is you just need a. All I know is you just need a friend. All I know is that just need a friend. All I know is you just need a friend. All I know is we just need a friend. All I know is you just need a tam u dalšího Betka vlogu. Dneska to bude našlápnutý video jak blázen, takže já nebudu zdržovat, jdeme rovnou na to. And always hesitating, kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire, set my heart afire.
bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Tady je ještě záběr pro Java Bombera, jo? Chtěl vidět blinkry. Takhle nějak tam vypadají ty blinkry. Ještě teda nejsou, jenom jsem to tam dal do těch starých děr, po těch starých blinkrech. Ale bude to tam trošku jinak. Takhle nějak to vypadá, no. Takhle. Bude to tam trošku jinak, já tady to potřebuji zavařit ty díry v obě a v prostřed tady se vyvrtá jedna prostě přímo dírka, protože to je takový to.
A ještě teda, abys neřekl, že na tebe úplně seru, jo? Tak tady mám to zadní světlo. A jenom ho takhle jako dám. Jo, pojď. Takhle ho tady jenom prostě. Takže tak nějak to bude. Víš? Takže čus, já vás vítám u tohoto dalšího videa, bude to dneska Petka vlog, jinak vlogů v roce 2018 bude málo, už jsem to říkal v jednom videu, myslím, bude prostě málo vlogů, budeme spíš víc točit takový ty promo videa na různé motorky, protože je v plánu něco ještě pokoupit a tak, nějaké motorky máme, které jsme ještě vůbec nikomu neukazovali, já a Pavel teda, aby to bylo úplně jasný, a budou hodně skeče, chceme dělat a budou nějaký minifilmy v létě, jo? Teďka do léta asi nic, protože není čas moc, není kdy se sejít na nějakou delší dobu. To je jedno. Tímhle začíná Betka vlog, užijte si to. První záběry jsou ještě z roku 2016 v létě, jo? Někdy, no v létě, v září. V září 2016 jsou první záběry. Pak je tam něco z 2017, kdy jsem na tom chvíli něco dělal, no a zbytek už je teď, protože na to prostě nebyl čas. Takže zatím a já to tam posílám. A my myslel jsem spoustu nápadů, au, co podporujou hloupou náladu, au, horký klíče do kanálu, světlo zadku, holou skálu, si dvoje housle pod bradu, au, v bílé plachtě chodím pozadu, au, úplně melancholicky, chci ten provět jako vždycky, vyrábím tu hlavní záhadu. To je prostě konec, no. To je konec fichtlů v Čechách, jako. Kupujte všichni betky. Všichni kupujte betky a jiný čínský stroje a fichtlu se rychle a levně zbavte. Vozte to sem, mám velký dvůr. Ne, ale fakt jako.